Páteční tip. V tomhle pátečním tipu doporučím pár věcí. Za mě vyhrály tyhle ty hokejky. Jsou to nový hokejky Super Skin od Unihoku a jsou z čepelí Iconic. Že ji neznáte? Nedivím se. Je to nejnovější čepel a dneska je poprvé v prodeji. Mám tady dvě hokejky, 28, která je regulár, to znamená regulár u nich znamená, že to je 80% karbonu a 20 skla. A pak tady mám 26 pročku, označení pro, místo regulár je to pro. A tam je 95% karbonu a 5 skla, taky je lehčí o něco. Obě dvě tyhle hokejky jsou teda novinkově. Ale pokud na ně nemáte nebo nechcete do toho investovat tolik peněz, tak mám pro vás řešení. Ode dneška jsou totiž v prodeji i samostatně čepele. Takže čepel Iconic si můžete koupit samostatně. A poslední jsem si vybral tuhle hokejku Fatpipe. A proč tuhle Fatpipe? Za prvé, bítka. Bítka díky svému tvaru oválnému a tím, že ty horní a spodní hrany jsou trošku zesílený, tak o malinko víc vydrží. Zároveň je to 100% karbon, takže je hodně lehonká. Co mě na té hokejce baví, je teda výdrž a váha, ale zásadní, čepel. Čepel je skvělá na střelbu tahem. U těch modelů předtím byla ta čepel měkká, my jsme na to nechali nasadit tuhle tu tvrdou. A to, co je není nejzajímavějšího, je cena. Stojí 2390. Standardně stála 4, my ji máme za 2390. Kafičko.